Krásný dobrý den vám přeji. Vítám vás ve Strakonicích, kde mám pro vás nabídku velice hezkého bydlení. Původní byt 3+1 prošel rozsáhlou, nákladnou a dle mého názoru velmi zdařilou rekonstrukcí. A nyní je byt řešen dispozičně jako 2+KK. Pojďte nám, přesvědčte se sami. Proto neváhejte a domluvte si se mnou prohlídku nejlépe ještě dnes.